poděkoval všem, kteří tady zůstali, navzdory počasí, navzdory toho, co jsme tady dneska zažili, proměnlivost počasí a další aspekty. Byli jste skvělí, fandili jste, udělali jste úžasnou atmosféru, tak jak to umíme jenom my a vy tady v Ostravě, a za to si zatleskejme. Díky! Čeká už jenom ta libová after party, kde si dáme panáka, že jo? Jo! Přesně tak, dáme si panáka, díky moc krát. Nedokážu absolutně slovy popsat, z tohohle se budu muset, ale asi vyspovídat u psychologa, vole, z tohohle, co se dělo. Každopádně, díky moc krát, dámy a pánové, byli jste úžasní, ta závěrečná show byla čistě pro vás, tohle prostě nikde na světě neuvidíte, a vy jste měli možnost to vidět, být u toho, být svědky historické události 10. ročníku VT Czech Stunt. Každopádně nás čekají ještě dvě kapely na B-čkové stage a samozřejmě potom after party s naším vyhlášeným předsvetlem. Takže ještě jednou pořádně zařvěte tomuhle speciálnímu týmu za tu show, kterou dnes na závěr předvedli. A my jim za to moc krát děkujeme. Se udělal a půjdeme všichni na panáka. Takže plán je jednoznačný, jdeme všichni se přesunout na B-čkovou stage, poslechneme si kapely, poslechneme si DJ a dáme si něco dobrýho napití. Oh.